Tak Vladimíre, dobrý den ještě jednou. Dobrý den. Dobrý den, diváci. Já bych se zeptal, kdo je vlastně Exclusive Tours? Čím se zabýváte? Kdo je váš zákazník? No, Exclusive Tours je cestovní kancelář zaměřená na VIP klientelu, to znamená klienty, kteří v podstatě chtějí vytvořit svůj zájezd, cestu dle v podstatě svého na klíč, nezajímají žádné katalogy a podobně. To znamená, jsme cestovní kancelář, která se zaměřuje na koncové klienty, ale zároveň děláme i podporu a concierge služby pro B2B partnery. Máme tady dobu po covidu. Jak ovlivnil covid cestování s vaší kanceláří nebo obecně vás jako firmu? Jak ovlivnil covid? No tak asi stejně jako všechny další cestovní kanceláře s tou výjimkou, že v podstatě tím, že děláme zájezdy na míru, tak jsme schopni najít různé cesty a kličky, jak naše klienty dovést tam, kam se chtěli dostat v rámci povolení a možností, které byly. To luxusní cestování nebo vůbec Exclusive Tours je založen na tom, že máme dlouholeté zkušenosti s tím, jakým způsobem zajistit cokoliv se náš klient přeje. Máme nasmluvané spousty partnerů po celém světě a samozřejmě i pro nás, takže ta kvalita našich služeb vychází z toho, že máme tyto zkušenosti, tyto kontakty, umíme v podstatě zajistit cokoliv. Ale situace v rámci covidu byla samozřejmě i pro nás nová a hodilo nás to do body začít se učit a hledat nové cesty, kde jaké očkování povinné, nepovinné, jakým způsobem se tam dostat, když přestali lítat letadla a tak dále. Takže nám obrovsky stoupla poptávka po private jetech a myslím si, že jsme jakoby v té těžké zkoušce obstáli. Samozřejmě došlo k propadu zejména v prvních týdnech a měsících, protože nikdo nevěděl, co nás bude čekat v dalších týdnech a měsících, ale potom se to začalo vracet zpátky do normálu a cestovní kancelář funguje dobře. Tak Jukám na dřevo. A jak vlastně fungoval váš obchod, nebo respektive jaký systém jste používali na to, abyste zabezpečili kontakt zákazník versus vaše obchodní oddělení? To je dobrá otázka. My jsme historicky používali Salesforce, měli jsme poměrně zaintegrované i do účetních systémů a podobně. A jinak služby Google klasicky, to znamená mail hlavně. Nicméně jako hlavní CRM nástroj jsme měli Salesforce. Když jste se rozhodovali pro to jít dál, co bylo tím jako inputem, nebo proč vlastně jste skončili se Salesforcem a šli jste hledat něco jiného? No tak k tomu nás vedlo několik bodů. Za prvé jsme hledali pružnější systém, který by více vyhovoval našim potřebám a zjistili jsme, že jakékoliv úpravy a změny v rámci Salesforce jsou velmi těžkopádné pro cestovní kancelář našeho typu. Zároveň nás zajímala automatizace, zajímaly nás marketingové nástroje, které bychom právě prointegrovali s obchodním týmem a zjednodušili si práci a zautomatizovali některé kroky. A neposlední řadě jako velmi, velmi zásadní věc bylo to, že jsme měli nevyhovující web. My jsme jako věděli, že máme poměrně vysokou návštěvnost z mobilních zařízení a tabletů, zejména v době covidu, kdy se všichni vlastně naučili fungovat v online světě, včetně naší klientely, která je, řekněme, věkově dospělejší než standardní třeba mladá generace. Takže pro ně to byl taky jako velmi významný krok a velmi významná změna v chování a my jsme museli se adaptovat na to. A zjistili jsme, že s těmi technologiemi, které jsme měli, to nejsme schopni v podstatě udělat. Takže jsme hledali nějaké řešení, které by nám pomohlo. Rozumím. Teď jste mě docela nahrál, Vladimíre. Proč HubSpot? Proč AutoArty? Já jsem si to myslel, no. že vám také nahraju. HubSpot, na něj jsme dostali doporučení a už si ani neuvědomili od koho, už je to přece jenom pár měsíců zpátky, tak jsme se na něj podívali poměrně detailně a objevili jsme několik pro nás velmi zásadních jakoby výhod. Za prvé tím, že náš tým roste poměrně rychle, tak je pro nás zajímavá cenová politika HubSpotu, kde na rozdíl od Salesforce neplatíme za každou licenci, ale tím pádem přidání dalšího pracovníka
dalšího travel designera, jak jim říkáme, který připravuje v podstatě návrh těch dovolených, nás nestojí další náklady, což byl první skvělý krok. A druhá věc, my jsme měli naplánovanou jak budgetově, tak časově integraci nebo konstrukci nového webu a zároveň integraci do CRM systému následně. A možnost vlastně postavit ten web nad HubSpotem a tím zároveň rovnou integrovat web do CRM systému pro nás zněla jako velmi zajímavé. Pak jsme začali objevovat další možnosti, jako je možnost automatického nebo posílání newsletterů, na to jsme využívali Mailchimp dřív, tak to je jedna z nativních funkcí HubSpotu a tak dále. Takže tím nám to víc začalo zrát. Myslím, že je to vlastně ten systém, který by pro nás mohl být fajn. Samozřejmě jsme řešili velký otazník té migrace dat z jednoho CRM systému do druhého. To byl velký strašák, ale nakonec se všechno podařilo dobře. No a proč AutoArty? Tam bylo moc pěkné to, že když jsme hledali partnera, se kterým bychom HubSpot v podstatě implementovali, tak jste reagovali nejpružněji a nejlépe a ta vaše prezentace u nás v kanceláři byla velmi jako pěkná. Přišlo mi, že jsme společně na vlně. Takže to mi dávalo záruku toho, že víme, o čem mluvíme a kam chceme směřovat a proto jsme se vás vybrali. No. Děkujeme. A nelitovali jsme. Rádi slyšíme. A já se možná zeptám, vy jste tady nastínili, že jste se obával přechodu z CRM z jednoho systému na druhý, což je asi nejobávanější vlastně přechod v každé firmě. Jaký byly problémy, nebo respektive řekněte nám i tu odvrácenou stranu věci, jak se obchodní tým porval s tou adopcí toho systému a jak to proběhlo jako u vás ve firmě, tenhle transfer? No tak samozřejmě to je velmi jako obtížný transfer a obtížný úkol v každé firmě. Změna CRM systému sebou nese spoustu úskalí. Samozřejmě na začátku byla skepse toho obchodního týmu, to nebudu zastírat. Prostě máte naučené nějaké postupy, přístupy, víte kam šáhnout, víte kam kliknout, děláte v tom systému roky a najednou se vám změní pod rukama, tak se ho učíte samozřejmě. Jo? A to přineslo spoustu malých či větších problémů a úskalí, nicméně ve spolupráci s vámi se velmi rychle podařilo všechny v podstatě narovnat, takže i ten postup práce zůstal poměrně podobný tomu, jak jsme pracovali předtím, takže i ten obchodní tým nakonec nyní už velmi dobře a bez problémů s HubSpotem funguje, on je velmi jakoby intuitivní ten systém, takže to zase nebyl takový problém, ale ten začátek byl takový krušnější. To je pravda. Super. A vaše role, vy jste CEO ve firmě. Je správně, když CEO řeší CRM, řeší přechod vlastně platformy uvnitř své firmy. Jak vy to vnímáte ze své pozice? Tak to je samozřejmě těžká otázka. U nás to má několik rovin. Za prvé, já jsem v minulém tisíciletí studoval softwarařinu, takže mám k tomu poměrně blízko. Pracoval jsem s mnoha CRM systémy, navíc jsme relativně malá firma, kde v podstatě sdílíme i know-how těch věcí, se kterými máme zkušenosti z dřívějška, takže mně přišlo přirozené, jsem se toho ujal, navíc jsme tam museli překonat spoustu rizik právě s tou migrací a já jsem chtěl mít jistotu, že pokud se k tomu roku rozhodneme, takže to máme pevně pod kontrolou a nepřekvapí nás tam něco někde, s čím nepočítáme. Bylo to dáno i tím, že jsme měli relativně málo času, což zpětně hodnotím jako velkou odvahu, že jsme se do toho pustili, protože nás tlačil čas vzhledem k obnově licencí v Salesforce a když už jsme se do toho pustili, tak jsme chtěli v podstatě jeden ten náklad odříznout a využít ty peníze na jiné věci. Takže to byl ten důvod, proč jsem se toho ujal sám. Děkuji. A co agresivita Exclusive Tours? Plánujete být agresivnější nebo respektive pomůže vám CRM k tomu být obchodně víc třeba specificky zaměřený na ty koncové zákazníky nebo nějakým způsobem agresivnějších obchodů? Já si myslím, že agresivnější není správné slovo. Pro nás to znamenalo velmi významné zrychlení našich reakcí, protože dříve tím, že jsme neměli integrovaný web spolu s tím CRM systémem, jsme byli závislí na ve chvíli, kdy klient vyplnil nějaký formulář nebo lead, tak v podstatě k nám přišel e-mailem, někdo se ho musel vzít, musel se mu začít věnovat a tak dále.
že to nebylo úplně jako optimálně nastaveno. Historicky teďka samozřejmě tím, že nám ty lídy se propisují automaticky do systému, tak jsme schopni s nimi velmi rychle a pružně pracovat a reagovat. Takže v tomto smyslu, jestli jsme agresivnější, nejsme agresivnější, jsme pružnější. Tak. Další věc, která samozřejmě pro nás velmi, velmi důležitá, je, že tím, že jsme postavili nad HubSpotem web, který je optimalizovaný pro mobily a spousta našich klientů k nám přistupuje na ten web právě přes mobil, tak i to nám jakoby hodně pomohlo, protože může nám rovnou zavolat nebo vyplnit formulář na callback zpátky a my velmi rychle jakoby reagujeme a voláme, takže v tomto smyslu ano. Uh-huh. Čistě teoreticky, když teďka půjdu na vaše webové stránky, půjdu na stránku, mám zájem o zájezd, mám zájem o dovolenou, vyplním tam nějaký kontakt, jaký je pak ten proces toho obchodního oddělení, nebo respektive kdy se mi ozve ten obchod od vás a kdy vlastně já můžu začít už se těšit na tu naši dovolenou? No já doufám, že se vám ozve relativně obratem. To znamená, my tam v tom formuláři na to zpětné volání máme přesné nastavení, kdy chcete být kontaktován. To znamená, který den, v kterou hodinu. A my vás v tu hodinu a v ten den kontaktujeme. Pokud vyplníte formulář popisný, který samozřejmě je taky jako důležitý, to znamená napíšete, co vás zajímá, jak vás zajímá a tak dále, tak vás kontaktujeme obratem, abychom se doplnili další otázky. To znamená tím obratem, řekněme, během 4 hodiny, 20 minut maximálně. To je krásné, to je super. Tak prosím všechny sledující, můžete si to zkusit, když máte zájem o dovolenou opravdu. Nutno dodat, je to funkcionalita HubSpotu samozřejmě. A možná napadá mě otázka, kdybyste do toho šel znovu, co byste udělali jinak? No, pokud se bavíme o té migraci CRM, tak určitě si myslím, že tím, že jsme hodně tlačili na čas, že jsme nedomysleli některé kroky. Mám na mysli tu integraci právě do účetních systémů a podobně, která nám zůstala vlastně na Salesforceu, tím pádem jsme museli Salesforce podržet. Máme tam minimum licencí, které Salesforce umožňuje a zjistili jsme, že nám to vlastně takhle vyhovuje. To znamená, máme backup v Salesforceu, zůstala nám tam kompletní databáze informací, které máme o klientech, ty systémy jsou krásně propojené a synchronizované, což mimochodem je tak jako fantastická vlastnost HubSpotu, že to šlo velmi snadno nastavit a naklikat, z mého pohledu velmi snadno nastavit a naklikat, nevím, jak obtížné to bylo pro vás. Takže já bych za normálních okolností v podstatě změnil pouze to, že bychom si dali víc času na tu analýzu a přípravu dopředu. Na druhou stranu mám zkušenost, že když je člověk hozen do vody, musí plavat, tak plave. Takže v tomhle smyslu bych asi neměnil nic. Pokud se mě ptáte potom na tu další etapu, která byla v podstatě stavění webu nad HubSpotem, tam si myslím, že jsme udělali drobnou chybu v tom, že jsme vás důsledně nepropojili s naší agenturou, která nám vlastně ten web designovala a dělala. A protože si myslím, že jsme si mohli ušetřit nějaké více práce a zbytečné nedorozumění, které tam vznikly. Takže to budu trošku, zase není to chyba HubSpotu, spíš jakoby našeho vedení toho projektu. Rozumím. A v tuhle chvíli já si myslím, že ty základní topiky jsme vyčerpali. Asi je zřejmé, že tady probíhá nějaký náročný transfer a že nejste úplně jako běžná cestovní kancelář, která by měla běžné zákazníky. Takže v tuhle chvíli asi nemám další otázky. Možná napadá mě, nemáme nějaké zprávy v chatu, poprosím produkci, jestli v chatboxu není nějaká otázka, nějaká zpráva, která by třeba byla ať už na mě, nebo na Vladimíra z Exclusive Tours a byla by nevyřčená do posud. Obecní otázky máme, takže to budeme odpovídat hromadně. Perfektní. Tak jo, v tuhle chvíli vám děkuji, Vladimíre. Super, děkuji. Děkuji za rozhovor. Díky.